máš brindák. Páťo, já tě zabiju. Kvůli tobě mě naroste vemínko s třema dalšíma strukama, jako kdyby ten jeden mě nestačil. Doufám, že se z toho nepobliem. Tak, já bych chtěla nominovat Evičku Bosákovou, Radka Šrámka a Vlastu Chloupkovou a Nikol Orlovou. Spočívá to v tom, že musí vypít půl litru mlíka, nahrát to, dát to na svoji zeď a když to neudělají, tak mě dluží karton mlíka. U mě podobně a já nominuju Karolínu Blaškovou, Jarmilku Dýrerovou a Roberta Boška. A kdybych mohla, tak nominuju Patrika Fikra na oplátku. Ale s litrem, nejméně. Jinak máte povinnost vypít toho půl litra mlíka do 24 hodin, pokud teda tak neučiníte, máme u vás karton mlík. Že nejsme Bčka, pivo nepijem. Maršal Malinovský. Ana X. Okay.